Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa ze Stumble Guys a dáme dneska 3 hry a uvidíme, jak se nám dneska bude. A ještě bych chtěl poděkovat na začátek za 25 odběratelů, jste neskutečný, jdem na to. A ještě na začátek bych se vás chtěl zeptat, jestli byste chtěli videa z GeoGuessru, Minecraftu a Stumble Guys, nebo z jaké hry byste chtěli. Za free to play hry. Tak. A jdem na to. Hrajeme Stumble Guys. Dělej. Vám doporučuji nejezdit, protože děláte hned tohleto a teď skočíte asi tady hned. To, abyste si to musel tak stoupnout ještě. No to je pojďte, a tady choďte po bocích. To je většinou taková hezký. To bude hlasníka. Jsme tady hned. Toto teďka by se možná bylo ještě zaseknout tam někde v té koně. A to se úplně nepovede. Ale jsme tady, jako první. Je v pohodě. Jdem to dál, možná. Tady musí skočit. Takže první kolo easy. Tak pěkně. Super. Co to je? Golden banana, kokosy, boj. Bossy. Kokosy, bossy. Bohužel to nedalo. Nevadí. Kosy do ksy, jdeme to. Brian Amerika, tady. Je, takhle ne. Jsme tady. Hop. Hledáme jenom 2 hry, uvidíme. Už to nedává. Tak to bude tlačat něco. No to, tady branku. Co to je? A zpětek kámošník tam je taky do finále.
že já vám nechci dělat nějaký moc dlouhý videa. To záleží, jestli chcete nějaký streamek z toho, tak klidně v pohodě, ale uvidíme, jak budete chtít v finále. To když klasik, ok. Tady asi nevyhraju. No, tak jsem vypadl hned na první. Já jsem Pako. No, tak nevadí, no. Hře za náma. Na to. Napojte se. A kdo má to, co tam bude? Ne, to je blbost. Kytaru. Jestli kytara. To je blbost tohoto. No. Deliver. No. Tady musím jít dolů. No, dopačit. Co? Jsem tady měl dělat, aha. Tak nevadí, já jsem to nechtěl dát. Tak, bohužel, tak tahle hra se úplně nepovedla, no. Hra mě nesedla prostě. Tak, poslední hru. To bude konec dnešního videa. To záleží jaká tedy. Poslední bejt. Musíme tohoto prvního kapela. Druhá, to už je těžká. O, to se dá. Odměnu. Už tady vyběhneš jenom na kopec. A jdeš na to. Hop. A jsme tady. To dáte. Dvojička. Možná, jestli se chcete pozvat nějaký hosty, tak nevadí. Funko nebudem točit. To vám to vadí. Tak, to vám to vadí. Už já Funko točit nebudu. Mě Funko nebaví. Za tohle já ho nemám. A i jako mohl bych se ho nainstalovat, nedělám mi to žádný papem, ale nechci ho hrát, nebaví mě. Jestli to vám nějak vadí. Bohužel.
tak kdo tady z nich? Kdo z nich? Oh. Ach, to by zamrzelo, no. My nehraju poslední, tento ne. Se nám vypadám tak. Ne. Vidíme. Jak se to paklo? Aha, no tak asi konec videa. Bohužel dopadlo to teda celkem blbě, ale tak doufám, že se vám dnešní video bylo. Jestli chcete další, tak odběr, zvoneček, like, koment, jestli chcete a mějte se fanfárově. Čus.